Jmenuji se Veronika Svatošová, pocházím z Karlových Varů, kde doteď i bydlím s mojí maminkou. Je mi 29 let. Na vozíku jsem od roku 2000, kdy jsem spadla ze stromu. K malování jsem se dostala vlastně až v nemocnici, kde jsem se seznámila s Tomášem Janouškem. On sám maluje a to mě inspirovalo k tomu, abych to sama taky zkusila. Já momentálně jsem začala malovat akrylovýma barvama. Na začátku jsem vlastně začínala úplně klasickýma školníma vodovkama a temperama. A v podstatě to bylo úplně obyčejný dětský malování. A postupem času si teda aspoň myslím, že aspoň trochu se zlepšuju nebo vyvíjím. Když třeba já osobně, když se pak podívám na výtvory ostatních z našeho sdružení, tak si pořád připadám, že maluju furt jako to dítě. Takže bych se ráda zlepšila, aby to vypadalo ještě líp. I když zase je třeba říct, že každý máme svůj styl a asi to, co maluju já, hod bude ten můj styl. No. Mezi mý oblíbený náměty patří květiny, hlavně zvířata, pak nějaká ta zátiší. Chtěla bych se víc věnovat krajinkám a snad i někdy v budoucnu třeba lidi. Mám dvě sestry, jednu mladší a jednu starší, se kterýma, když mám možnost, tak hrozně ráda chodím ven, ať už je to kino, zoo, výstava nebo cokoliv. Trávím hodně času na počítači a na internetu, kde si píšu s mýma kamarádkama, ráda koukám na filmy, poslouchám hudbu, ráda čtu knihy a mým novým koníčkem je můj synovec, kterýmu jsou teď 3 roky. A mezi koníčky, ale spíš povinnosti, patří teď i moje studium korejštiny na Karlově univerzitě. A jestli všechno půjde tak, jak by mělo, tak v únoru bych měla složit státní závěreční zkoušky. Minulý rok jsem byla na studijním 4měsíčním pobytu v Koreji, hlavně v městě Soulu, kde jsem chodila na univerzitu Sogang. A měla jsem možnost tam poznat mnoho lidí z jiných zemí a bylo to moc zajímavé. Moje plány do budoucna jsou tak teda tu bakalářku dodělat a potom bych si chtěla vyjet zase aspoň na měsíc do Koreje a vůbec celkově cestovat, protože bych chtěla znovu se podívat do Švýcarska, kde už jsem byla 2x. Ráda bych se pořádně konečně podívala do Londýna. A hrozně ráda, já bych se chtěla podívat do Paříže. Já jsem Tomáš Janouček. Prodalo mě auto, bylo mě 8 let, když se mě to stalo, takže už je to 19 let. Nedával jsem pozor, šel jsem si pro vysvědčení na výtvarku, kouknul jsem se jenom na jednu stranu a tu druhou už ne. Já jsem přicházel z Celnici a mě to auto porazilo. Já maluju už o svých 4 let. Jsem nejdřív maloval čmáranice a pak jsem najednou začal malovat hezky a šlo mi to. Já maluju ústy štětcem, akrylem nebo olejem. Maluju velice, velice, velice rád. Mně nejlíp jdou
krajiny, zvířata, zátěží mě den, lidi mě moc nejdou. Mám brachu a sejru a sejra je nejstarší, brach je nejmladší, celou rodinu mám rád. Máme kočky, psa, ryby, no, mám křečka. Já koukám se na televizi na sport, na hokej nebo na fotbal. Já mám asistenty, ti za mnou chodí domů a s nima si pokecám nebo si zahrám karty. Jsem rád hlavně, že můžu malovat a že můžu mluvit i s tím ventilátorem. Tohle to jsem já rád. Jmenuji se Čárka Dlouhovská, lidem v Praze, s rodinou, s manželem a 17 letou dceru Julii a 7 letou dcerku Marii a pracuji jako psycholog na psychiatrii v Bohnicích. Malování jsem se dostala už jako malá, chtěla jsem něco vytvářet, protože jsem neměla vzít to do ruky pastelku, tak jsem to zkusila šet nohou a nohou mi to nešlo. Tak jsem to dala do kusy a začala jsem malovat pusou. Začala jsem třeba okresovat obrázky dětských knih. Potom jsem mala ve škole. Až do třílosti jsem začala chodit na takový kurs o oleomalby. A u té doby jsem si dělala vybavě zamilovala. Potom ale ještě používal i akvarel, ten takový je takový docela tvárný. Taky se dá opravovat. No nejradši mi malil lidský tělo, portréty, potom nějaký takový svoje fantazie. Zvládnu malý obraz doma třeba za týden, ale velký obraz je třeba malil i půl roku, někde i rok. A co se týká té techniky, tak v podstatě čím víc časí spalu, tak si myslím, že se víc zdokonal nebo víc chápu tu techniku, nebo umím víc s tím pracovat. To mám ani používal i v práci, jak jsem čekala prostě na psychiatrii, tak tam s pacientama dělám arteterapii. Já když mám, tak to je vlastně prostor a čas jenom pro mě, když se odpočinu. Když je to dost jako fyzicky zaváhavý pro mě, ale zase psychicky je to velká úleva. Jméno je Pavel Ejal, je mi 33 let a k malování ústy jsem se dostal díky úrazu. Úraz se mi stal v 19 letech, když jsem měl autonehodu. Na náledí jsem dostal smyk, vypadl jsem z auta a zlomil jsem si krční páteř. Měl jsem poraněnou míchu, díky tomu jsem ochrnul od ramen dolů, včetně bránice, takže musím mít dýchací přístroj, aby mi pomáhal s dýcháním. Když jsem byl na Háru, docházela ke mně rehabilitační sestra Lenka a
Tata mi říkala, že existují lidé, kteří umí malovat ústy a jestli bych to nechtěl zkusit. Když mi to říkala prvně, tak jsem si myslel, že se zbláznila, že se to nemůžu nikdy naučit. Ale nedala, stále mě přemlouvala, tak jsem to zkusil. Vzal jsem si tušku, nejdřív teda vůbec bylo o tom, jak ji uchopit. Potom jsme přišli na to, že by to chtělo nástavec, aby tuška byla delší, abych to měl dál od očí a mohl malovat na papír, který byl přede mnou na stojánku. Začínal jsem vlastně na jednoduchých postavičkách. První byly úplně Simpsonovy a potom takový nějaký jednoduchý představy, nějaký obaly na CDčka a další věci. Asi tak po půl roce, když už jsem maloval i pastelkama, tak jsem začal s květinama. Udělal jsem první kolekci květin. Vlastně moje sestra tak kontaktovala právě nakladatelství UMU a poslala tam moje obrázky. Dopadlo to dobře, takže jsem se stal stipendistou a nyní maluju pro UMU. Motivy většinou tak jako z přírody, ať už třeba jsme právě třeba někde na výletě, najednou něco padne do oka, nebo na internetu mi padne nějaká hezká fotka, tak podle toho se snažím třeba taky nějak jako něco vytvořit, nebo si to poupravím podle svého. Délka vytvoření obrázku záleží samozřejmě na složitosti námětu, ale tak většinou je to třeba tak těch 20-30 hodin čisté práce. No. Já to dělám po kousocích, že záleží, že jak mě bolí krk, jak jsem unavený, takže třeba hodinu, dvě hodiny v kuse, protože se odpočinu a se třeba druhý den něco dalšího. Hlavně mi vyhovuje tuška, pastelka, třeba uhel, prostě cokoliv má takový pevný hrot, takže zkoušel jsem i s tím štětcem, s tím jsem si tak nějak moc nerozuměl. No a asi i díky tomu, že jsem měl blízko ke dřevu, zkusil jsem teda pájkou pálit do dřeva. No, když si udělám pájkou, případně to ještě dobarvím, dokoloruju to lazurou nebo jinou barvou. Jsem dělal průmyslovou školu nábytkářství a úra se mi stal akorát ve čtvrťáku. Tak mě pan ředitel říkal, že jakmile byl schopen, tak určitě není problém, abych si dodělal školu i dálkově. Vlastně jsem tu školu dokončil, včetně maturity. Začal jsem i studovat dál vyšší odbornou školu, že by to byl případně jako projektant dřevostaveb. Tak jsem si říkal, že lepší být asi unikátní ojedinělý malíř ústy malující, než být třeba průměrný projektant. Takže pak jsem teda studium už ukončil a začal jsem se teda více věnovat pouze tomu malování ústy. Rád cestuji, rád sleduju hezké filmy. Když přijedou neteře a synovci, tak si rád hraju s dětma na zahradě. Takže tak nějak žiju, jak se dá. Jmenuji se Zdenka Ješková, je mi 43 let, pocházím z Tábora. Když jsem od dětství jako začala malovat, tak vím, že jsem začínala malovat jen pouze růže a plus zvířata, ale moc mi to nešlo. A potom postupně už se mi to začínalo zlepšovat, ale nikdo mě v tom jako ze začátku fakticky nevedl. Když maluju, tak mi to přináší radost. Teď hodně používám akryl, akvarelové barvy, pastelky akvarelové. Co jinak maluju, tak to je zátiší, květiny, vánoční motivy a velikonoční motivy. Teďka mi láká malovat portréty. S tím malováním ještě mi pomáhá moje sestřenice, která mě v tom vede a jsem za ní hodně vděčná. Tak ráda poslouchám muziku, ráda koukám na seriály, jako hlavně na telenovely. Ráda koukám na bábu, jak vaří, protože se ráda učím, co ona dělá. Zátiší mi trvá do druhého dne. Záleží jak který, no.
Když maluju, já nevím, květiny, tak ty taky. A jinak portrét, co jsem malovala, tak 4 dny. Například tuhle ten obrázek, co teď na ní koukám, tak ten mi trval opravdu skutečně 14 dní. Až jsem brečela, normálně moje sestřenice mě v tom uklidňovala, ale zvládla jsem to, díky jí. Chci poděkovat hlavně mý sestřenici, že mě v tom vede a byla bych ráda, aby mě vedla ještě ty další roky, aby se mnou ještě vydržela, aby se mnou měla velkou trpělivost. Lenka Bromková se s tělesným postižením již narodila a tak je ve všem odkázána na pomoc druhých lidí. Celé dětství a dospívání žila v ústavech. Mezi lety 1991 a 2009 v domově svaté rodiny v Praze, kde si doplnila vzdělání a začala malovat ústy. Velkou oporou jí v tomto období byla babička, která ji pravidelně navštěvovala. Lenka si zpočátku osvojovala techniku a hledala svůj výtvarný styl. Později se její velkou předností stal způsob práce s barvou, pomocí které vyjadřuje svou náladu a pocity. Z jejich obrazů vyzařuje radost ze života a optimismus. Lenka nejčastěji volí témata z přírody, kde ráda tráví svůj volný čas, a dalším častým námětem jsou zátiší s květinami. Vedle malování také ráda poslouchá hudbu a zamilovala si plavání, které jí přináší fyzické i psychické uvolnění. S některými asistenty, kteří pomáhají s každodenními činnostmi, navázala hlubší přátelství na celý život a našla mezi nimi i svého manžela. Do budoucna si společně přejí mít malý domek, ale již nyní se splnil Lence velký sen – žít ve vlastní rodině. Jmenuje se jako příběh, narodil jsem se 1974, bydlím na severní Moravě, v Olešanech u Šumperka, v domově Paprsek s ostatním kamarády. Naučila mě paní učitelka ve škole k tomu malování a přihlásila mě i do UMUNu. Teď mi pomáhá paní učitelka Mileda Sobková. A mi to takové uklidňuje a tak radost mi to dělá. Zkoušel jsem s pastelkama. Ty pastelky mi moc nešily, tak jsem začal štětcama malovat. S temperama a vodovkama. Nejvíc mám rád červeno. To je moje barva. Nejradši maluju zvířata, nejvíc kočky, pak ty domy. Ty tématy je tak hodně. Každý rok dělám kanceláře. Letos dělám ptáčky. Poradili mi sestřičky, abych udělal houbový kalendář, protože se jmenuju Hříbek. A z toho vzniklo houbové recepty. Jezdíval ven, nikde jsem jen na notebooku, sbíral informace. To je o tom malování a takové věci.
každý rok mám výstavu. I sami vystavujeme v Šumperku, Zábřeze, Olomouci, Lovčine, no zkrátka, no skoro všude. Mám hodně kamarádů, kteří mě podporují k tomu malování. Potkávám se na vernisáži a tam se povídáme. Když přijdu kamarády, tak mám radost. Moc mi to těší. Jmenuji se Barča Sedláčková, bydlím v Českých Budějovicích a mám 14 let. Maluji ústy od první třídy, protože vlastně jsem malovala rukou, dokud jsem byla zdravá, vlastně do 3 let. A pak jsem se postupně zhoršovala a v 6 letech už to nešlo. Ve škole, kam jsem chodila, tak vymysleli, že bych mohla jako psát pusou a pak jsem zkoušela i malovat a ono to šlo, tak jsem začala chodit na kroužek malování. Malování mi přináší radost a baví mě to, no a taky ráda se koukám na to, jak se zlepšuju nebo to zdokonaluju v tom malování. A je to vidět, že od té první třídy je to něco jiného. Jsem začínala malovat fixama, nevybarvovala jsem to. Ráda maluju zvířata a přírodu, třeba moře, podmořský svět. No a nejradši třeba akvarelem, taky ráda maluju olejem. Měla jsem několik výstav, třeba v Budějovicích na radnici. Já vždycky hrozně ráda jsem, když jsou ty vernisáže vlastně. To mě baví, že tam přijdou ty lidi a můžu se s nimi o tom popovídat. Ráda si čtu, ráda plavu a potápím se. Když jsme u moře, tak vlastně i s přístrojem se potápím, s asistentem. Ráda se koukám na filmy. Nebo chodím ráda nakupovat do města. Nebo teď jsme začali chodit s kamarádem a ještě s kámoškou. Chodíme venčit psy z útulku, tak to mě taky baví. Rodiče se mnou pořád něco dělají. Jezdíme na výlety, o prázdninách k moři a i při malování mi pomůžou. No a sourozenci taky. Mě za 2 roky budu na střední, tak bych chtěla jít na gymnázium, no a pak bych se chtěla dostat na vejšku, asi na nějakou uměleckou nebo něco. Třeba jako bytová architektka nebo zahradní. Něco navrhovat, to by mě bavilo.